Marek? No Marek je právě výborný tanečník a musel naopak dělat, že to vůbec neumí, protože jsme se až divili, když mu paní choreografka švihla nohou až do nebe, tak to jako v pohodě dal a potom musel dělat, že to teda absolutně neumí a to je mnohem těžší, že? No, takže mu to šlo až moc dobře. Čekali jsme, že to bude horší. Takže rozený baleták. Rozený baleták. Říkal, že to trénovali na Damu a asi vynikal. Asi byl nejlepší.